Čaute lidi. Takže dneska je můj první den, co jsem se založila účet na YouTube. Jmenuji se tam Kapemi Nevem a budu ráda, když mi dáte aspoň na jedno video like nebo koment, protože teď jsem tam natočila školní život a dala jsem si tam like a teď můžu natáčet i videa, takže budu natáčet každý den, aspoň 3 videa nebo 2. Tohle bude druhý video, takže můžu natočit dneska ještě třeba nevím kolik budu chtít, možná dneska ani nejdu ven, takže budu natáčet dneska skoro celý den. Takže to jsem chtěla říct, tak pa.